Pepiku, Pepiku, a? Vem si, tak. Vem si, Pepiku. No, vem si. Tak. Labej, labej. A, Pepčo. Tak, vem si. No, vem si, Pepčo. No, tak, hezky. Šikula. Dívej, jak labe. Tak, na. Hele, jak labe. No, šikula. Anička nechce. Anička kouká jenom. Tak, nebo drž si to. Tak, dej si ještě. Tak, Pepíčku. Šikula. No jo. A nikdo mi nebude věřit, že si dokážu vlaštovku ochočit. Tak, už by dávno ulítli, kdybych takhle mluvil a byl bych takhle blízko. No, Pepičku, papej. Šup. Vem si ještě. Na. Vem si, tak. No, šikulka. Tak, už by dávno ulítli. No jo. Tak. Anička se bude koukat, jo? Aničko. No jo, ta hlídá. A paníček papá. Pančko říká, ale panček No, možná, že je to v papá. obráceně. Panička papá a paníček hlídá. Tak, hezky papej. No jo. Se tě přiblížím trošku, jo? Aby mi věřili lidi, že dokážu vlaštovičky krmit. Co, dáš mi pusinku? Dáš mi pusinku? Pepíku? No. Tak. No jo. Hele, ale koukej papat. Šup, tady máš. Tak, ven si. Šikula. No jo. Naši kulá. Tak. Anička kouká. Ačkej. Tak. No neboj se, šikula. No jo. Je plnej. Co, od rána se cpeš. No. Pepíku. No, vem si ještě. Šup, než odlítneš. Nebo piškot švejkáš. Budu na plyně.